koukněte se mi do očí. A zpět, bezva. A když mi vezmete tu bankovku, můžete si ji nechat. Do toho berte. No tak, když mi řeknete jméno, dostanete ji. Hm? Dobrá. Chubby waist, thick legs in shape, rump shaking both ways, make you do a double take. Rock a showstopper, flow proper, head knocker, beat scholar, tail dropper, do my thing, motherfuckers. Dámy a pánové, jsem budoucí velký mák a dám celých $100 tomu, kdo mi řekne, jak se tento trik dělá. Mám obyčejnou lžíci z jedné restaurace tady v Brooklynu. Koukněte na ní. A teď dávejte opravdu dobrý, velmi dobrý pozor. Ohnu tu lžíci silou myšlenky. To ne. Neskutečný. On to fakt dokázal. Je dobrý. Jo. Koukni na to. Nastavení. Díky. Jsi připravený na vrchol dnešní show? Jo, až ty stopky budou na nule, spadnou sem ze zhora z té nádrže masožravé pirani. A dáma musí mít pouta, že, slečny? Raz, dva, tři! Pojďte blíž.
Ještě blíž. Protože čím víc si myslíte, že vidíte, tím s nás se necháte oklamat. Ukážu vám balíček a vy uvidíte kartu. Tuhle ne, to by bylo moc snadné. Dávejte pozor. To bylo rychlý, ještě jednou. Připravená? Dobře. Viděla jste ji? Ano. Poznáte ji? Ano. A vidíte ji tady? Ne. Díváte se moc zblízka. A co vám říkám celou noc? Čím blíž jste? Tím míň vidíte. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light.